Pěkný večer všem přeji. Ahoj Tortilo. No jo, jen jsem začal mluvit. Jasně, že se zvedne pejsek. Dělá na mě smutný oči, viď, krabaté. Tak já ho jenom pustím se za paničkou. Jako vždycky. Ne, žádná změna. Žádná změna. Děkuji. Žádná změna s těma pejskama. Jojoj. Jak budem pokračovat? Zaklínačovi? No, nevím, já jenom doufám, že to nebudou karpály, protože v sobotu jsem hrál kuželky, nic, to v pohodě. Včera večer už mě to začalo trochu bolet. Bolí mě to takhle. Bolí mě to takhle tady. Když to mám normálně, tak je to v pohodě. Klidně udržím i hrnek. Jo, v určitý poloze. Čekaj. Nesmím zatlačit palce. Když ho budu držet takhle těma prstama. To udržím. Když to budu chtít chytit palcem, tak už ne. Au. To už je problém. Ještě v pohodě. Palec už je problém. A když to chci natočit nějak, tak to už je taky docela problém. Takže nevím, co s tím mám. Může to nebudou karpální tunely. To bylo v kýblu. Hlavně proto, že začínáme v sobotu se zápasama. Zítra jdu automaticky, teda samozřejmě na trénink. Na zvědavě, jak budu tu kouli držet. Musím to vyzkoušet, to musím v každém případě. Takže já to jsem zvědavej. A v sobotu už hrajeme, jedeme do Bohušovic. Dneska, teda zítra trénink, ve čtvrtek trénink, no to jsem zvědavej. A jsem, mám ruku svetovanou, protože jsem si namazal konopnou mastičkou. Já doufám, že bude pomáhat. Na záda mi ta konopná mast pomáhá, tak doufám, že bude pomáhat aj sem takhle. Ještě na Discordu to hodím do pokecu, když byste někdo chtěl si povídat přes mikrofon, tak můžete do pokecu. Juknu, jestli mám dobře nastavený výstupní, jo, dobrý. Jinak doufám, že jsem slyšet na streamu. Jo, tak to je dobře, děkuji. Jo, jinak hrajeme o Fallouta New Vegas, který ho věnoval Dave. A je to, když se do chatu zadá příklad, je to tam napsaný vykřičník a Fallout, tak se získají, tak ten dotyčnej se zapojí do slosování potom o tu hru. Pak může dostat klíč a může dostat hru zdarma. Že neváhejte, pište Fallout. Zapsat se jde pouze jednou. Ale ve dvorech víceméně pořád stejný. Tam se nějak moc nezměnilo. Tam akorát, nevím, jak dlouho tam nejsi, ale možná se změnil učitelský sbor trochu. A jinak, jak třeba Sinko Dave, pěkný večer. Tam je to fakt furt stejný. Si myslím, víceméně. Tam nějak. Se to nemění. Kromě žáků. Dave, já doufám, že přijde Škorpík, jak slíbil, že když budu vysílat, že přijde, že si taky zapíše do hry. Fallouta. No, takže za těch půl roku jenom jedna asistentka odešla. Přišla místo ní jiná. Takže minimální změny. Jsou tam nějaký extrémní. Obráceně. Posvítí do toho.
No, tak tam se změnila ta asistentka. Tak já se pustím do hry. Chvilku zahrajem, protože zhruba v 11 budu končit. Možná ve 4 na 12. Ta ruka fakt bolí. Jsem zkoušel teďka hrát nějakou chvíli, asi půl hodinky. A docela ta ruka bolí, když tu myš musím držet. Jak Tortilo, zapoj se do slosování. Napiš vykřičník a fallout. Pak Dave, kdy zhruba bude nějaký to losování? Co tě napadá? Jaký den? Jaký datum? Já bych to nechal. Od 3. jsou prázdniny, tady u nás na Karlovarsku, jarní, od 3. února. Tak bych to nechal na ten pátek, na toho 3. února, když budeme lítat. Tak tam bych udělal potom na konci streamu, je plus minus kolem půlnoci, bych udělal losování. Nebo jak to chceš, že by ta výhra byla. Ty určitě připomenu. A uděláme losování, ne? Dáme tam ty jména, která se zapíšou a vylosujeme výherce. Já možná bych se musel domluvit s manželkou a že bych tam třeba taky ještě fláknul jako nějakou prémii, taky nějakou ještě jednu hru. No, uvidíme, jako tam se podívám, co tam bude za jména, ne? V tom seznamu, kdo se všechno teď se přidala Tortila, takže kdo, co tam bude za jména. Hele, Tortile se nepodařilo přihlásit do toho. Ji nepodařilo přihlásit. Nepodařilo se přihlásit do giveaway. Nevíš proč? Vive? Jo, musí mít body nějaký. Kolik? Já se nepamatuju, tyjo. Tortilo, musíš chvilku sledovat asi. Chvíli, já nevím, kolik je to, počkej, já se tam podívám. Ale já si to nepamatuju z hlavy. Počkej, já to mám tady otevřený. Aha, počkej, tady nevidím žádný jako ty pravidla. Jo, počkej, takže to musím do těch, do... Jaj boha, do žebříčku. Tak já to mám ty dukáty, ty vogo, já jsem z toho nějaký divoký. A kde to najdu na tom stream elementu, tyvo, já jsem úplně marnej, ty vogo. Soutěže. Jo, to jsem taky na tom streamu, ale to... Tady nevidím nikde nějaký ten popis, kolik kdo... A ne tohle, kolik kdo má dukátů. No takhle. Kurdu.
Ale to mi pak musíš ukázat, kde. Já prostě nevím, ty. Já jsem hňupý do... Tohle věrnost, ano. Fronta diváků, soutěže, žebříček. Žebříček. Nastavení věrnosti. Dukáty, množství 20, jasně. Jo, když je předplatitel, tak se mu ty body násobí, jasně. Body za příspěvky násobeny, jasně, 50. Předplatitel dostane 500 bodů, bonus pro fandy 50, bonus za hostování 100. Jo. Žebříček. Jo, ale ten žebříček, to je na ty moje groše, ne? Pro ty lotových metodika tady musím to všechno vychytat, já se to učím tady to. Boostovek. Ne, já ho tady nevidím. Tylu tady nevidím v tom. Jsem takhle napsal. Tylu. Jo, pozice 128. No tady, ty vás jsem slepý jak poleno. Přímo proti očím to mám. Přímo proti očím. Jevago, to je opravdu palice. Já jsem to měl přímo proti očím, Dave. To je neskutečný, jak člověk někdy dokáže být úplně tupej. Úplně tupej. Čumím na to a pro samý oči mám 4 a nevidím. Tyba, neskutečný. Neskutečný vemeno. Jaká fronta diváků, něco novýho. Je to v betě, ani nevím, co to je. No, jdu zkusit pařit to zaklinače. Uvidíme, co to udělá. Ruka, myslím. Tak tady to přepnu na okno. Mám to nastavení RT. Je v té next gender grafice. Je to vypadá trošku hezčejc. Uvidím, jak mi to poběží teďka na streamu, s jakým FPSkem. Kdyby to bylo nějaký až moc divoký, tak... Jinak Dave, moc děkuju, že se mi takhle o to staráš, ty bože, já fakt to neumím. Já nevím, jak ti mám poděkovat, tyjo. Já mám teď za úkol. Jo, vystupuj z lodě u staré pevnosti, jo. To je daleko. Ale to je ještě hodně daleko, já se musím dostat někam. Já tady nemám ty, no tak... Já to poběžím pěšky, až tam je do řití někam. No počkej, já jsem tady. Podívám se, jestli jsou tady nějaký ty... body toho... cestování rychlého. Jo, počkej, černá obrazovka. Jak to doprčit? Jak to, kurvajíčka?
Tak to mi řekni, jak je tohle možný. Tohle fakt nechápu. Já to zkusím odstranit a znova to nasadit na to. Protože já jsem aktualizoval OBS-ko. Pokud tak mi neříkej, že se to takhle drbne. Plus... To je taky prdlavka tohleto, ty. Ne, počkej, to je špatně, ještě moment, vydržte, já to udělám. Neumím ani psát, tou rukou teďka, mě to bolí. Ale jo, tam je vidět. Jako na toho zaklinače mám nějak, mě nějak přenastavil, moment. Mám tady jako, mě jdu prčic. No nechci v okně tady. To jsem dával, hele, to jsem dal, ale můžu, nešlo mi to, nešlo to, stejně to nešlo, jak teď tady popisuješ. Musel jsem to zrušit a dát to tam znova. No hele, mám to tam takhle, ale je to v okně, teda je to ta celá obrazovka tady u mě je v okně. Já ještě zkusím ještě jedno. Jak to přijde, to nastavíme, aspoň se chce mi smát, jak mi to nejde. Ještě.
Jdeme vyjet. Ještě něco zkusím. Záznam obrazovky. Zaklínač. Jo, tam skočí. Tak super, teď už by to mělo fungovat. Už by to mělo fungovat, snad, doufejme. Tak ups, skoč tam. Tak, jdeme na to. Tak teď už jdeme snad hrát. Pokračovat. Objevíme ty vesnice nějaký, ať tam máme nějaký ty. Tam na Skellige teď. Jo, hele, je to solidní. 50 FPS zhruba na RT rozlišení, teda na RT nastavení. A ještě k tomu, pardon, a ještě k tomu vlastně vysílám, takže jako ta 80 to bere fakt dost dobře. Skočil trošku. Skočil sice pod 50 kousek, ale pořád je to dobrý. To je tohle za vesnicu. Řezník to. Chyba ní. Otrubky se zdaje, že v tom městě jsou Wongry. Wongry! Wongry, co ty máš na gębie? Nechceš mojego mięsa, to trawę żryj! Bude tady nějaký ten cestovní bod, nebo nebude krucifix do prkený ohrady? To není. To není žádný cestovní bod, jo. To není to rychlý cestování. Já se pojďme ještě tady nahoru. Tady někde něco nebude. Jsou krávy a ne cestovní bod. Tady nějaký čůzy potvory na mě vědou. Endriační trubec, no ty vole. Trubče. Typiko. Jau, kurva, jíčka snáším. Dechni šmejde. To géni. Tady není někde cestovní bod. Teda rychlý cestování, ne? To mě docela sejří, ale. Je tohle by mělo být cestovní bod, ne? Jděte do prdele, že tady nemáte cestovní bod, ty tady. Ne, to je to ten. Dívej, co je tohle za vesnici. Aha. Ale faktem je, že jak do toho dojde to RTX, tak to jako je hezčí ta grafika. Je to hezčí, je to znát. Je to takový hlavější, jinak nasvícený. Samý pivo, ty logo. Ano, no, ženská. Kasátka, máte tady něco dobrýho? Řízečky bych si dal, vytrničky, klobásky, ovárek bych si dal, ovárek ty vole, no jistě, povar. Já chci cestovní bot, jo. Tady je hovno.
Jsem tady dostajem do té. Tam by to mohlo být tam její cedule. Bolí ta ruka, bolí, sakra fix. Chyba, teďka to kleslo až po 40. Sorry, jsem do tebe nechtěl strčit. Věsku bysme měli. Vezmeme, pak si to popřečteme, ale... Já proč... Tady fakt nebude nikde žádný cestovní bod do prkený ohrady. Vole. To není možný. Vítaj, Vědmíně. Přichodzę v sprawie zaginionych górników. Może będę w stanie pomóc. Mów, co się stało. No, chodzą słuchy, że w górach na północ stąd jest srebro, a nam pieniądz potrzebny, żeby wyszykować drakary na rajdy. Wysłaliśmy paru chłopców, żeby zobaczyli, ile prawdy w plotkach. No i nie wrócili. No doufám, dejme, že se mi nezdrbli i další hry, když jsem aktualizoval ten... Když jsem aktualizoval to OBS-ko, tyjo. Srebra v górach może nie być, ale potwory są na pewno. Mi nenapadlo si to ověřit. Dzięki, Wiedźminie. Ale cudactwo. Tak já se podívám na ty úkoly, očkej, rodina ostrý. Tyve, to je 27. level. To ještě ne, tak půjdu tam po tom úkolu, co mám. A já chci najít nějaký ten cestovní, rychlý cestování. Tohle je oprus tady běhat jak debil. Na koni nejezdím, nerad jezdím na koni, protože mi to již otravuje, než... To může být tvůj šťastný den. Dobře vydat zarobený peněz, to tež štuka. Jo, dobrou noc, Tortilo, a děkuju. A ať se ve škole daří. Díky za sledování. Ahoj. Bywaj. Gdzie? Jo, je tady cestovní bod, dobrý. Sice není, tam budu muset doběhnout, ale... Jo, to je fakt docela daleko, zkusím. Doběhnu sem. Tady do té vesnice zkusím. No napřed sem a pak tam do té spodní. A uvidíme, jestli tam něco najdeme. Budu ty cestovní body najít. Dave nedohrál, byl jsem... Řekl bych, že jsem byl někde ve 3/4 hry. Vole. Jaký zbyt?
vole, co to je? Ty vole! Jau, svinucha. No ty vole, dva na mě šmejdi. Ty piko. Pěkně šmejde. Ty hajzle. Vole, ty jsou ale... už jsou hovada silný. Vole, no jsem... skoro deadly. Pavouci jsou svinstvo. Jak máme nahráno úplně stejné hodiny? Čem? Jak to víš, kolik já mám nahráno ve Falloutu? Co zjistíš? Ne, nedohrál to v žádném případku. Já jsem, když jsem to hrál poprvé, tak jsem to hrál dlouho samozřejmě. A asi jsem se dostal... Jau. Asi zhruba do 3/4 hry, no, jsem se dostal. Právě tím, že jsem to hrál, a už je to dávno, tak si to moc nepamatuju. Když to začnu znova, tak to bude jako kdybych to hrál poprvé. Což není vůbec špatný. Já to chci Fallouta 4 začít zase hrát. Přemýšlím právě, že bych ho taky streamnul, aspoň jako jenom chvilkama. Víš, takže jo, jsou lidi, kteří to dohráli. Mohl být docela pěkný takový hra, hrádeče. Jo, takhle, rozumím ti, to je vlastně fakt, ano, to vidíš to. To je vlastně pravda, ano, když si tam klikneš na toho člověka, kterýho máš v přátelích nebo tak, tak pak tam vidíš, to je vlastně pravda, ano. Bylo velký, to byla nějaká vesnice přímo už hrádkem. Střípřený klíč, starý, zažloutý. A tady je ten taky rychlý cestování. Dobrý, to je ono. Nebudu rychle cestovat, protože jdu hodně daleko, ale... já to vyprávím. A zkusím dojít sem. Tady porozhlídnu.
Ještě jednou, já tě tak nechápu. Na mě říkám, zapni to ten boom, to nevím kde jak, u mě je to jen kulifo. Jo, jako, když ho vysílám, jo, jako vysílat Fallouta. Zapni Fallout, ten boom, lidi je u mě jen kvůli Fallout. Takže jako vysílat Fallouta mám, jo, myslíš? Ještě mě boom. To já nevím, co myslíš, jako. Já to asi ti nerozumím. I co, ono, když ty to musíš psát, tak jestli chceš, tak máš chuť, tak jsem na mě na Discordu na Pokecu. Jedna, Pokec jedna. Mi to můžeš spíš říct. Jo, to by jsem, takový průměr by jsem chtěl, to by byl parádní. Já mám průměr asi 3,5 plus minus, myslím zhruba. Vypadá to fakt hezky s tou next gen grafikou, ten zaklínač, ale. Takže jo. On takhle vypadal hezky, ty vogo, se svojí starou grafikou. No, tak. Pak to vypadá moc hezky. Povedlo se jim to. Tak ho asi nainstaluju zítra. Jdu z tréninku. Čertví, kolik toho odehraju, možná, že přijdu brzo. A musím ho teda streamovat. V začátku. Co to tady je? Nějaký ten, jo. Prčit, škorpíku. Kole, zase lekl kvůli tobě. Já jsem se fakt lekl, tyjo. Jsem nevěděl, že jsi tady. Chuligáne, jak bylo v práci? Mám taky jako mám tu dvojku, ale čekám na tu češtinu, tyjo. No, si nezapomněl, ty na mě kašleš prostě, víš. Jak jsem říkal, mám nějaký úraz. Možná mám karpály ucpaný nebo něco, čert ví. Začalo mě to včera večer. Bolí to. Ale dejme, možná to zkusím, hele. Zkusím zítra Fallouta čtvrku nainstalovat. A ve středu bych ho, když tak, zkusil chvilku zahrát. Služíme té, která je dívicou naší. Víš, či o drogu pýtáš? Co to za divadlost? Už by pověděli, že již jela již nic nezkurají. Obával jsem se toho, že když tam dám to RT nastavení, že se mi to při streamu jako spadne na nějakých 20 fps. Tady to spadlo teda na 37, ale jak tady je to ten pravář. Pravda, co mu
lepszy niż mój Erik. Trzymajmy się razem, a będzie dobrze. Uważ, stary. Jak tam? Interes się kręci? Co ma się nie kręcić, skoro robię najlepszą broń na... No, a jeszcze musisz dać... Żelazo wydarte z trzewi góry Art Fund. Jeszcze musisz dać korpiku ten Fallout. Bo ty już zadał wykrzycznika Fallout. Przechodzi z ojca na syna. I co dzień obrzasku Hara, moja najmłodsza, przychodzi i wpuszcza krople swojej krwi do wody, w której hartuje ostrza. Co nowego, Fresdal? Když jsem hrál Zaklínače poprvé, nebo respektive když jsem ho poprvé dohrál, nebo poprvé a naposledy dohrál, tak jsem se vesměs držel hlavně té hlavní linie. A tady jsem třeba vůbec nebyl. Teď co jsem tady teďka? Chceš, abys coś dla mě zrobil? A co? Moje towary nie są dość dobre? Spokojnie. Po prostu nie masz tego, czego potrzebuję. Obcy ich smaki. A dobra, pokaż, o co chodzi. Opa, stříbrný meč. To taky nemáš nějak moc, chlape. No počkej. Opravy. Tam opravit. Bývaj. Szerokiej drogi. Kurpíku, děkuji za předplatné. Devi, pak se ještě teda, jak mám ukončit potom tu soutěž, to se pak ještě teda domluvíme, jo, jak to mám udělat, nebo bys mě poradil. Devi. Mě to vyhraje zase škorpík. Korpík je takovej výherní typ. Vystopuj zloděje u staré pevnosti. Zloděje? Svejnare, mám dobrý a špatný zprávy, začnu špatnýma. Gimre a já jsme sešli za Lugošem, hezky nás uvítal, jak je zvykem, spoustu masa a medoviny. Ale jakmile jsme před ním vypalili kulí z kůže a zeptali se ho, kolik by za něj dal, teda když tam vidím ty hrubý chyby, vyrval nám meč z rukou a oba nás seřval, že prej jsme zloději. A pak nás z domu vyhnal a poštval na nás psi. Gimre utíká pomalu, takže ho dostali, což je v poho, aspoň s ním nemusíme dělit. Ta dobrá zpráva je, že pořád máme ten meč a já tě vím, a já teď vím, jak se ho zbavit. Mluvil jsem se Stefinem, mým švagrem, a ten tady kuliu prodá v Novigradu. A pak se nám o prachy rozdělí. Já vím, ale přísahám, že si mu můžeš věřit. Věřit, ty vete. Dám mu ten meč na pláži u velrybího hřbitova a na Artskellig budu sám, abych nepřilákal pozornost. Dávaj pozor, Lugoš poslal Kert, aby tam krádeži řek. Pro jistotu se někde schovej. Jen takhle projedu.
Už rok tu strašíš, no ani, ani moc nestrašíš, strašíš jenom mě, ne celkově, ale mě strašíš. Jak to? Jak to, že jsi skončil, škorpe? Gnieżdżą się harpie. Bylo to nějaký nahubý les? Úplně. Nic není. Sem. Bylo to úplně na píšťalu asi, viď? A nebo... Bo chtěli něco jiného, než ti řekli, že budou chtít? Ale jestli nechceš o tom mluvit, nemusíš vůbec, jako to... To je jenom moje zvědavost. Jo, ok, jasný. To je bludiště. Je zase ten cestovatelský bod. Ty vole, jsem se rád cestovat, no jdi do prdele. Já se tady poběžím hodinu, tyjo. Podel toho. Podel pobřeží. Vole, harpie. Nebo nějaký tady ten sajrajt. Tak pojďte dolů, svině. Mě vadí, že bych potřeboval, kdyby si sedli, no že to... Jau. Ta ruka mě bolí. Ruka mě normálně bolí. Já tedy zkusím toho Fallouta 4 rozehrát, dejme. Aspoň jeden stream bych mohl dát ve středu. Něco nestane, tak budu streamovat a dal bych třeba... Zkusil bych to tak půl hodiny. Vole! Třicítkovej, počkej, co je kyklop? Za potvoru. Ne tohle. Co je kyklop za potvoru? Kurva, kde je bestiář?
To asi vlastně ještě nemám tady. Tak co na ně může platit? Já to uložím, radši. Tak to bude asi souboj na život a na smrt. Zkusím, že si dám kvínu na sebe. Vole, já jsem tady někde... Ty vole, já jsem se tady zamrdal, ty vole. Typni. To je dobrý. Teda dolů. Medalion drží to místo moci. A se teď schovám pár bodů. Mistrovské Griffy, no. Tak to si nechám vydělat, to je dobrý. To je zase harpie. Zase harpie. Tak zúčastněte se soutěže o Fallout Vegas. Můžete sledovat. Poté dát do chatu napsat vykřičník a Fallout. Budete zařazeni. Budete zařazeni do soutěže o Fallout New Vegas, který patří tomu dobrému. Fallout New Vegas je opravdu povedená hra. Vypněte v obě. Je to mě vadí, že jsou takový lítací moc. Ty škorpie, ty harpie, škorpie. Ty šmejde s lukem. Hezky, já už se. Seš bez nohy, hajdle. Přecí stehno jsem ti zebral. Tady máme tybu. Je to ještě dobří.
Sežme jí půl, vole. Sežme jí půl, šmejde. Rodinné ostří. Vyčíst. Teď rychle cestovat ještě nechci. Já se tady ještě porozhlídnu. Tady něco nenajdu. Nic nebude. Už asi nic nebude. Ty vole, se jí zaseknu o kost. Je taky jeblo. Máme jsou ještě nějaký zbojníci, jak to taky. Nevím, co mám za úkol. Jo, tak asi, jo, tady se ještě podívám na ty zbojníky tamhle. Zahlít něco, jak tam běhá. Ty máš dukátů. A dukáty dostane od táty. Jau! Mutagen. Cestujeme. Jo, to kdyby šlo, tak bych sledoval nějakýho taky streamera a tak bych si to převedl na prašule normální. By nebylo špatné. Hula věc míně. Hula věc míně. Mam waszą zgubę. Kuliu? Frej, niech będą dzięki. Gdzie go znalazłeś? Ale ta ruka docela fakt bolí. Tak hrát przestanu, ale już tak skorpi, moglibyśmy sobie jeszcze. W każdym razie nie musisz się martwić o złodziei. Nic ci już nigdy nie ukradną. Zasłużyłeś na nagrodę, a ja jeszcze dołożę coś od siebie. Gdyby Kuliu się nie znalazł, musiałbym tę hańbę zmazać własną krwią. Myślisz, że nasz onkoś ruszy na następną... Tak, teď to ložíme. Tak konec hry. Dáme chvíli pokec.
A já jsem chtěl, Jo, počkej, jsem chtěl juknout. Jo, jsem hrál ten turnaj Škorpíku. Včera, teda včera v sobotu. Tak. Hrál ten turnaj. Ty jsi říkal, že jsi čekal na ty žlutý drezy. My turnaje ty většinou nehrajeme. Jo, pojď. Já jenom, jestli ti nevadí, že budu mluvit. No, jak jsi se ptal, nebo že jsi tam... Když, jak jsi říkal, že jsi čekal, že budeme mít ty žlutý drezy, tak my turnaje většinou nehrajeme jako v zápasových. Většinou. Někdy jo, někdy se stane, že hrajeme v zápasových, ale většinou ne. A tady teďka vlastně vyhraje ta první parta. Všichni ty tři kluci vyhrajou se mnou v tom Ačku. Že nás tam vlastně bylo pět z Ačka. Potom ještě tady ten, na té jedničce, potom vlevo, ten modro-bílej. Ten hraje za Bčko, mladej. Pavlínka, ta hraje za Dčko. Tady jsem vám zamával. Teď jsem si tam toho všiml. Jsem vám zamával, Škorpíku, jo? Je to zopakuju ještě dvakrát. Jsem tam zamával. Raz, dva, tři... Teď se podívám na klište a teď zvednu hlavu a teď mávám, kdybyste jako nevěděl. Jsem slíbil, to jsem splnil. Ale Pavel, tomu se obnovilo zranění, že ten musel z dvojky odstoupit, což je škoda, tak jsme skončili jako, že to je turnaj dvojic. Tak jsme jako dvojice skončili předposlední. Což je škoda. Teď budu jenom k tomu povídat. Teďka právě 5 minut, to jsem ti minule neřekl, ale 5 minut má každý hráč nárok na rozcvičku. A někdo z ní využije 5 hodů a rozcvičuje se, že se rozhejbává, ale většinou všichni hážou, protože se rozcvičí už před tím svým startem. Jo, takže už jsou trochu rozcvičený před tím svým startem a tohle se to využijou, aby se rozhýbali ještě trošku jinak, jako herně, jo. Takže tady na ty rozhozový já nikdy pomoc nedám, to, co mi tam padá, nebo to, jak hraju. Tady opravdu já konkrétně se rozhýbávám. Jsou třeba hráči, kterým vadí, že hraju špatně už těch rozhozových. Jo, že, já nevím, jsou a už se rozčilujou při rozhozových, to nechápu. Já rozhozový, že ty mám, to jsou rozhozový. No. To od toho, aby se člověk rozehrál. Pak tady už je samotná hra. Tady už se člověk jako neměl by se rozčilovat na hlas, nebo nějak moc úplně hodně, aby se to... Já jsem třeba typ člověka, který když se nasere, že něco pokazil, tak vezmu kouli a další hod jsem připravený. Jakoby mi to z té hlavy vypadne pryč. Jo. Ale hodně hráčů, když se vytočí nějakým hodem, tak další hod hodí špatně, protože jsou ještě vytočený. Já mám štěstí v tomhle tom, že já se dokážu víceméně rychle vytočit, i když jsem se hodně sklidnil při kuželkách. A dokážu se vytočit, ale sám na sebe, no, že jsem něco udělal špatně a to. Takže další hod už jsem ale připravený naprosto v klidu. Vesměs. Právě jsou hráči, kteří tohle nedokážou, kteří se vytočí. Když tak, jestli chceš, tak můžeš jít do pokecu ke mně, ať nemusíš psát. Jsem na Discordu ještě na těch 10-15 minutek maximálně. Můžeš se mě na něco ptát ohledně kuželek, já ti velice rád odpovím. Jinak to je hra, kterou člověk může začít hrát klidně ve 40, to není nějak omezený.
No, jestli můžeš, tak napiš nebo povídej. Budeš na pokec. Na Discord teda. Jo, pokec jedna. Aha, prosím, já myslel, že tam jsem. Já jsem si na to neklik, aha. Tak. Ahoj, Škorpíku, tak co se stalo v práci? No co se stalo, hele, přijel jsem tam celý natěšený, víš co, jako připravený. Vzali mě na tu pilu. A, jako já jsem teda čekal, že to bude záhul, ale ne až takový, protože vlastně tam vyjížděly takový malinký kostky, jak byly velký, asi jako dvě ty, jako dvě cigaretové krabičky, plus minus. Hmm. Jo, a ty jakoby vyjížděli z té pily a ty jsi to prostě vzal, rovnal jsi to na sebe, pak jsi to vzal, když si toho měl vzít a přinášel jsi to na paletu. Mm-hmm. Jo, dejme tomu, jako byl to tři řady, po, nebo tři sloupce po dvou řadách. No, tři sloupce, dvě řady a na výšku to bylo vždycky po třech kostkách, jo, abych tak jsme si rozuměli. Mm-hmm. A to si vzal a přinesl to na paletu, která byla opodál, jo. A mě strašně jakoby zmohlo, když to tak řeknu, to otáčení se a ohybání se furt v té paletě. Něco jako u pásu víceméně. No, jakoby jo. Ale... Takže mě jakoby hodně rozbolili záda rychle potom, že jsem se furt ohybal k té paletě, zase jsem se rovnal zpátky nahoru. Natahoval jsem se jakoby pro ty kostky a takhle, jo. Pak vlastně samozřejmě, když dojelo dřevo, že jo, tak jsme přehodili na tu pilu dalších 6 takových dlouhých fošen a řezalo to dál. Jo, to zase nebo těžký, jako přehazovat to a přetlačovat to na tu pilu. Mm-hmm. Jo, těžký teda bylo hodně jako brát ty kostky a ono, jak jich máš prostě víc při sobě, tak to prostě vezmeš a tlačíš to jakoby k sobě, aby ti to nevypadlo. Jasný. A mě se občas stalo, že se mi to samozřejmě rozsypalo. Že jsi to musel skládat. Takže jsem klečel u palety, skládal jsem to, jo, což mě samozřejmě zdržovalo, že jo. Jasný. I tu kolegyni, co tam byla se mnou, nějaká Ukrajinka. Domorodkyně. Jo, a prostě tohle takhle to zdrželo, že? Takhle jsme museli třeba jednou, dvakrát ten pás zastavit, protože jsme to nestíhali, pak to tam naházet, protože jsem to samozřejmě zdržoval. Já byla to jako zvládala v pohodě. Jo, ale já s tím prostě trošku zápasil. Jo, takže jsem... No, vydržel jsem to 50 minut, jako jo. Ale řeknu ti, já když jsem fakt šel zpátky do auta a tohle, já jsem nebo jako tomu mistrovi řekl, že se mu omlouvám, že ale to prostě nebude pro mě, protože to nezvládám zátěžově. Mm-hmm. Co řekl mistr? Že mě už tak bolej záda, že se sotva hnu a tohleto. A že se omlouvám prostě, že... To on na to mistr. Dělat rukama mi nevadí, ale prostě to ohybání a ty záda, to je snad nejhorší. Jo, takže kdyby to byl v nějaký vejšce jako ideálně mě k pasu nebo tohle, tak by to bylo jednoduchý, jo. Ale až k zemi a to jasně. Ale ohýbat se furt k zemi, zase se narovnávat a tohle a prostě, no. Tyko, já jsem šel a mě pak ještě hlavně, jak jsem to furt držel ty kostky a tohle, to tak mě tak byly ruce, že už jsem třeba ani ty kostky neudržel u sebe. Mm-hmm. A třeba držel jsem to v pohodě, opřel jsem si to ještě o břicho, a když jsem to pokládal na tu paletu, tak mi to všechno z těch rukou vypadlo. Jo, takže takovýhle máslo jsem. A teď máš teda, tam ještě si říkal tu jednu, ne? Tu druhou právě. Ještě jednu, ty máš se teda pozvat do konce ledna, jo, že to jsou ještě 2 týdny. Jo. Jo, ale tak doufám, kdyby to vyšlo, tak by to bylo v pohodě, protože tam bych seděl víceméně u stolu, měl bych tam všechno připravený a jenom bych to přicvakával dohromady. Jo. No, já držím palce, aby vyšlo a hlavně by se tě to... Aby tě to aspoň trochu bavilo, ta práce, víš co, když ten člověk jde vyloženě, jako ne na zlost, ale vyloženě jako, že to není, že tam jenom musí, tak to potom no, takový vohovně, no. To je ten problém, že já ji nemůžu moc vybírat, že jo. Když chci mít něco blízko, tak prostě ať mě to baví nebo nebaví, tak to musím dělat. No ono tady ve Varech to taky není z prací nějaký úchvatný. Tady tím, že to je lázeňské město, tak tady vlastně bylo, nebo je, spousta hotelů, spousta restaurací a takhle.
A vlastně klasická práce ty tady moc není. Kromě porcelánky, ale to docela jako nevyloženě krachuje, ale nejde to tak, jak by to mělo nebo mohlo jet. Pak je tady Mozr, ten tak nějak funguje pořád a to je víceméně všechno. Tady ve Varech není něco takového, aby člověk mohl mít normální, pak dobře papírnictví, třeba papé, můžeš rozvážet, je tady nějaký sklad zeleniny, můžeš rozvážet, ale většinou jsou to takový ty menší spíš obchůdky, takhle no, takže těžko se sežene tady ve Varech taky práce, to není jednoduchý. Proto já jsem rád, že jsem tam, kde jsem a doufám, že tady vydržím opravdu co nejdýl, protože mě ta práce i baví, ten asistent pedagoga, plus že dělám ty počítače, mě to i baví a když tady vydržím, když to jenom bude trochu možný a vydržím do důchodu, pokud bych nevyhrál v Eurojackpotu, tak jako... Teď mi děkom zbývá jako jediný možná, no. Ne, tak ještě ty, uvidím ty drátky, no když tak především to musím zkoušet ty Příbramy, nevím, že asi to je 30 km tam, 30 km zpátky. To jsem předtím jezdil do té Prahy, jenomže já jsem bydlel předtím blízko Praze, takže těch 30 km mi nevadilo, protože autobus jel každou hodinu. Mm-hmm. Tady s tím autobusem je to horší, takže při nejhorším bych musel prostě autem dojíždět asi o 15 km do vedlejší vesnice nebo obce. Tam odtaď autobusem. Abych mohl jet s autobusem, jo? Což taky jako se mi nechce prostě dělat dvě dopravy naraz. Yes. Když možná by to bylo jednodušší než to, že jo, ale... No, takže... No, tak to je mi docela líto, jako, že ti to s tou prací nevyšlo, ale zase na druhou stranu, když je to záhul až moc velký, tak to taky jako to nejde. Víš pro co? Člověka, který na to není stavěný nebo tohleto, nebo prostě... Ono by to možná šlo, kdybys to měl postupně, kdyby jsi si zvykal postupně. Víš, ta zátěž, kdyby se na tebe valila postupně, já nevím, dva, tři dny, takováhle nějaká zátěž, pak malinko přidat a takhle to stupňovat, dejme tomu na 14 dnů, a myslím si, že pak by to člověk vydržel po 14 dnech už, jakoby, ale když je to hned a záhul a člověk chce stíhat, chce dělat to, co ten druhej tam dělá, tak to je těžký. No. Já znám, když jsem třeba rozvážel zeleninu, ale to bylo hned po vojně, to bylo ještě plné síly, ale taky jsem si zvykal, hele, boxoval jsem, sportoval jsem, hokej, fotbal, pinches, tenis, plaval jsem, byl jsem opravdu fyzicky na tom velice dobře, ale začal jsem tahat ty péčky, jako ty bedny s ovocem, se zeleninou, s rudlíkem jsem se musel naučit, pak jsem s tím měl samozřejmě perfektně po nějaký chvíli, ale to člověk všechno musí získat a to jsem byl sportovec a měl jsem první měsíc toho takhle na dlouho. No, protože to natáháš tuny ovoce, zeleniny a tak. A pak jsem si zvykl a už mi to vůbec nepřišlo, už to bylo, to tělo si tak zvyklo během toho měsíce, že už ani nesílilo, jo? Že už to bylo, nebyla A s rudlíkem, s paleťákem umím perfektně. Tam třeba udělat si, já nevím, na vysokozdvižný vozík, jestli tam někde něco po okolí je. Papíry, nebo tento oprávnění, nebo já. Bych pohledal to dřevo, jenom, že zase. Já nevím, já si tohle to moc nechci zase, protože... Protože... Je, pardon, taky zajímám to. Když tam do postele, jsem blbě spal, mě bolila ta... Jako... Ten vysokozdvižný vozík je docela jako záhul. To ještě tady je matka. Záhul, ne záhul, hovno, keď jsem záhul, já jsem blbej. To je hodně velká zodpovědnost. To je no těžký, jakoby v tomhle směru. Je to jako máš tam tu paletu, dobře, paleta v pohodě, ale musíš to nabrat a teďko musíš dávat pozor, kam s tím jedeš, jak to zvedáš, jo. A nedej bože, kdybych dělal teda někde v nějakém skladu, kde jsou prostě nějaký, něco prostě cenného a tohleto, jo. Vytáhneš to špatně, nebo prostě bude špatně naložená ta paleta. Yes. Spadne to všechno. To pamatuju, když jsem dělal v té zelenině, tak jsme jezdili každý pátek jsem jezdil s furgonem. A vy je furgon. A nevím, jestli víš, jak to vypadá. Čekaj, já se kouknu. Třeba jsem to viděl, ale... Je to podobný dodávce, jo? Trošku větší. A s tím jsem jezdil, každý pátek jsme jezdili tady do Kyselky, to je kousek od Varu, já nevím, 15 km, 10. A pro matonku. A divoko, jeden, dva, ty palety jsem tam dával, nebo čtyři, už nevím. A
A tam jedno, tam nakládali samozřejmě, já jsem přijel pro ty pro malý jako vozy na nákladiště a tam vedle byly kamioni, ne? Tam stáli takhle vedle kus. A tam měl chlap s tou ještěrkou paletu, jemu to spadlo, palety, tak byl nasranej, tak to tam ještě tou ještěrkou rozjížděl. Kurva, se to se tam ječil, celý to tam rozdrbal. No, takže asi to dostal k náhradě určitě. Takže to asi žádná sranda. Možná byl nějak pojištěný, jo, ale zase jako... Ale takhle to, on byl fakt vytočený, to tam ještě rozjezdil. Říkám, no chlape, ty jsi jako asi naběh, tebe asi jako musí vedoucí dobře potom dát pokus. Pokus. No jasně. No a já včera jsem se moc nevyspal, protože mě bolela ta ruka, mi to začalo večer bolet. A je. Nevyspal, pak asi karpál nebo něco, já nevím, tady to bolí. I bolí to jako, nechci, vidíš. Takhle, tady mě bolí pravá, ale ukazuju to na levý. Tady takhle tohle, tady v tomhle takhle. On to i trochu oteklý. A vidět i ten kloub, to je takhle. Karpálek asi. No právě. Já ho občas teda bývám taky, jakože prostě mi zjíčovně začne brnět ruka prostě, jo, a cítím takový právě v tom místě, co si ukazoval, že to tam brní prostě, je tam takový divný, jako to. Mě to bolí, mě to bylo, že mě bolí. A mě stačí vždycky jako třeba na chvilku svěsit ruku, nebo prostě nějak jako tu ruku odhejbat. Mě to bolí od toho včerejška, no včera to začalo a dneska a zítra jdu na trénink, musím, protože už v sobotu hrajeme. Zdravej. Tady, vidíš, tady mě nebolelo nic na tom turnaji. Jo, tady jsem hrál, nebolelo mě nic. Až vyhraješ tý sportce, tak si chci nechat proplatit Ducati. Nechci si nechat přivést na skutečný peníze. Dejme, to bych byl světej, ty vogo, to nechci. to já nechci. Musíš si dát 6 brufenů a zapít energiťáky. Vypak. Já jsem až čtvrtý, jo. Ach, má hus. Má míň. Mě zajímalo, co za šuliny je přede mnou. Nějaký zloději, nějaký falešníci, co si to tam načítovali. Hele, kluci, já se omluvám, ale já budu končit. Div, který je tady 3 měsíce, tak má víc dukátu jak já. To není možný tohleto. Kdo si to tam asi nějak načítoval? To si píš? To si ne, to načítoval? To je těma donatama, no, to je pravda. A až vyhrou miliony, tak sice tak se hodím milion donate a to bude Dukátu. Ale to ti jako zakazovat nebudu. Ne, já jsem vlastně řekl, no, ne, na ten Fortnite. Ne, to bude jenom dono. Já na Fortnite ti to zakazuju. To bude Fortniteový dono. Ne. To bych zdechl, ty vole. Ta půl hodina to bude pro mě ale opravdu utrpení. Já jenom doufám, hlavně Majko Psovi už to nepřipomínám, ten na to zapomněl, ten mi taky sliboval, tak tam už držím hubu, tam už o tom vůbec nemluvím. No, že tam hodí litr, abych taky hrál půl hodinu. Že mi to udělá schválně. A myslím, že tam má být 1500? Ne, 1000. Na půl hodiny, ne. Já jsem říkal, půl hodiny, že budu hrát 1000. Půl hodiny budeš hrát 1000. Ne, že za 1000 budu hrát půl hodiny a budu u toho neskutečně úplně opruzený, jak nevím co. Ne. Proto jsem to řekl takhle, protože vím, Dave, že mi to nikdo nedá. Protože... Ale aby ses nedivil, že hrajou ty miliony. No, tak to vím, že to nikdy nebude, i když ti to přeju. To ne, jako, ne že bych ti to nepřeju. 10 000 donate. Tak stejně budu hrát půl hodiny. Ne, to je 1000 krát 10, to je 10 000, to je 10, půl hodina krát 10. Tak zruším stream, úplně se vypnu. Hele, víš co, to je hra. Ty jsi dražší než kurvy. Dave, jsem taky velká kurva. Hele, Dave, to je hra, která mě totálně opruzuje, ale neskutečně. Já jsem ji zkoušel, protože děcka ve škole mě navedla, to zkusím, že bych si s něma mohl zahrát. Mně se nikdy nelíbila, už ani jako na koukání mě to nic neříká. Dobře, tak jsem si to nainstaloval. Hele, hrál jsem 15 minut. Myslel jsem, že zahodím celý počítač. Nebavilo mě to,
v hovnu, v ohovně, o ničem. Teď tam po mě někdo vystřelil, vůbec nevím odkud. Pak mě zabilo nějaký to kolo, jak tam ubejvalo. Tyve, no neskutečnej oprus, nemavilo mě to, říkám tak a dost. Tu hru jsem odinstaloval. A i když mě děcka, ne nutili, ale jako žádali, ať se s nima zahrou, tak jsem děcka za tisícovku půl hodinky. No takže už mi dali pokoj. Takže takhle jsem to vlastně jako začal. A tady jsme se jednou o tom bavili, nějak o tom Fortniteu, to už je taky delší dobu, tak jsem řekl, že to je podle toho, co jsem řekl teď, že to je totální oprus pro mě, ten Fortnite, ale totální, opravdu totální. A že si to zahrou půl hodinky za litr. A chytil se toho Majkovs tenkrát. Tak jo, počkej, já si to pamatuju, píšu si. Já si jim za chvilku budu mluvit s Taškou, tak já to... No, zapomeň. Ne, on šetří na ten počítač, takže on nemůže utracet tisíc. To je dobře, na četří. A co Minecraft? To mě nebaví, ale možná míň než ten Fortnite. Jak se tady furt vyprávat. Jive, žádný peníze neposílili, protože Ducati budu mít já na prvním místě. Musím vyhrát. To bych tu hodinu, tak to bych si tady udělal 3 kafata a byl bych tak spruzený, že jakmile by ta hodina odbyla, Dave, okamžitě vypínám počítač. Okamžitě. A jdu se dívat na film. Nějaký. Protože to bych byl neskutečně vyřízený. To bych se tady vstykal na všechno. To je opravdu, to je hra, která je oprus totální pro mě. To je neskutečná hra pro mě. To je... No to nezní zábavně. No, jakoby jo, ale já víc jak hodinu bych to nehrál. Prostě i kdybyste dávali 20 tisíc, tak prostě to nebudu dál hrát. No proč ne? To by si ale porušil svůj slib, že půl hodina za to. Za tisíc. Ano, tak třeba další den. Hele, ne, týdně maximálně hodinu, vole, a to se budu ten týden z toho léčit, protože to je... Počkej, kdy to bylo? Ve čtvrtek jsem najel na Facebook, na YouTube. A něco jsem se díval, bylo tam něco se psama. A bylo to na 20 minut. Hele, to skončilo asi po 3 minutách a byl tam Fortnite. Ty vole, já nadával, ty čuráku, ty vole. Já jsem se chtěl podívat, tam byl nějaký výsek psů, něco a Staffordu. My máme amerického Stafforda. Stafa, takže jsem se na to chtěl podívat, protože manželka ho cvičí, nebo tu naší Freu cvičí. A tak jsem se chtěl jako podívat, že bych jí něco řekl, nebo že bych jí pak doporučil. 3 minuty z 20 minut. Bylo to jak cvičit. A pak tam byl Fortnite. Ale 10 vteřin. To tak dlouho ne. 3 vteřiny, co jsem si zanadával do čuráku s prominutím a do píč a do všeho, vypl jsem to a normálně jsem od toho počítače odešel. Tam běhala nějaká kráva s nějakým culíkem, ty 3 vteřiny, co jsem takhle zahlíd, vyskočil, postavil nějakou zeď a už jsem to vypl. Šlo to do prdele. To je prostě hra, nevím. Ne, nemusíš do banky. Šetři. Ušetříš si peníze a mě ušetříš toho nerva. Ale ty už máš teda tu RTX-ku novou. Jo, už ji mám, 80, no. Tak ti to šlapalo, já jsem moc nekoukal, protože já jsem si vzpomněl. Co jsem to dělal? Hrál si. Já jsem projížděl Discord a jenom vidím, hele, Krabatu svítí na Discordu v fialově, on streamuje. Jo, a teď jsem koukal na hodinu a říkal jsem si, ty vole, už půl hodiny jede, no to. Tak to jsem. Já mám zvat telefon na posteli, nabím ho. Takže nevěděl jsem o upozornění, že jo. My jsme si vzali tu půjčku na to rekonstrukci, nebo respektive na ty okna, aby jsme zadělali ty okna kolem. To tady byly kdysi dávno špaldový a je to, ty okna jsou jako takový, prostě, že to necháme zadělat rovně, musíme, už nám to jako hodně rezivý, takže to se bude natírat všechno, brousit, natírat. Pak tady necháme v obýváku a v kuchyni necháme snížit stropy, jo, a v kuchyni 3 okna a snížit stropy v kuchyni a v obýváku, vata, všechno tohle, no a bude to balík teda. Do konce týdne tady toho by nám mělo přijít rozpis prací a cenová nabídka a my jsme si na to vzali půjčku, protože tím, jak se ta elektřina to všechno zdražuje, já se mu podívám, co tady píše. No máš toho teda hodně.
zafinancuj UNO. A my jsme se rozhodli, že prostě přišlo mi nabídka od Unikreditu, že si můžu vzít prestopůjčku až 400 tisíc. A když jsem si dával jako tu kalkulačku, tak mi vyšlo, že si můžu vzít 370 tisíc. To jsme si samozřejmě nevzali. Vzali jsme si 180. S tím, že jsem se jako domluvil právě s Didou. Jinak bychom si vzali 150, že si koupím tu grafiku, jestli teda můžu. Tak jako jsme se chvilku nedohadovali, ale bavili jsme se, tak mi to odsouhlasila, tak proto mám tu grafiku. Prodal jsem tu svoji, tu 360, teda 3060, jsem prodal a koupil jsem si tuhle tu. A něco jsem chtěl ještě, a vlastně 13. února nám tady začnou dělat ten byt. A když jsem se ptal pána jako jenom tak odhadem, nebo respektive jsem se ho zeptal, jestli se vejdeme do 100 tisíc, tak pán se jako tak nějak podíval a říká, no nevím, nevím. A já jsem si v duchu říkal, do prdele, vždyť to je jenom v vozovkách jenom okna. Jako ne, ty okna máme, ale jenom prostě zadělat ty no prostě zednický práce, plus ty stropy. Říkám, tyhle, tohle to všechno zastoť. No on víte, ten materiál draze, protože se to hodně zdražilo. Dejme, kdyby si skoupil UNO, jo? Jsi Hyundai, je. Já jsem s ním spokojený nad míru. Mně se strašně líbí ten Dacia Duster. To má brácha, no. Já furt tady každýho vidím, že v tom jezdí tady na těch vesnicích a tohle. Takže ono je to levný, ten Duster. Nebo takhle. Já se to koukal, že oproti, on jako oproti, stojí kolem 300 tisíc. A za nejdražší verzi asi za 470 nebo kolik. No. On je levnej, no, v celku, proti jiným SUVčkám, tady ty takový nějaký jako kategorie. Je to takový napůl SUVčko, bych řekl. No, je to takový napůl, ne. Je to tak malinký, ale zároveň je to vyvýšený, že jo, no. Jo, ten mikrofon tam nějak nožičku. Nevím. Takže takhle jsme se to s Liduškou jako domluvili a mám kartu. Budeme mít kvůli elektřině, protože máme celý byt na elektriku. My nemáme tady zavedený plyn a ani bych ho asi nechtěl, ten plyn. A my máme boiler, elektrický topení, porák, žličku, pračku samozřejmě, víš, tady ty všechny věci. Takže máme celý byt na elektřinu, tak jsme u Forda. Potáhneš ho, jo? Majku se. Vedete na tu, kam to on to chtěl jet? On chtěl někam do toho. A on do Polska a do Itálie a někam takhle zvonce jezdit všude s tím UNem. No takže Riga, jo, do Rigy. A nevím, proč se zrovna do Rigy, jo? Vzhledem k současné situaci. Ty tam jdeš na 100%, jo? Vidíš, musíš šetřit ještě na cestu, takže žádný takový tady Fortnitey. Žádný takový kamaráde. Ty taky, škorpíku na tom drátě. Jaký Fortnitey? Zapomeň na ně. Tak kvůli 46? Jaký 46? Tady za 46 babama nějakýma. Jo takhle. Bude píchat od rána do večera. Chtěl taky někam takhle se podívat. 46 Kenblock, to nevím, co to je. Ty víš, co to je, škorpe? 46 Kenblock, no Ken to je od Barbie, ne? Tak tam asi to. Jo, to je nějaký ten z toho rally, nebo co teďko nedávno asi umřel, ale... No, přišel jsi mezi Čechy. No, já jasně tady proklamuju, že moje angličtina... Zemřel Ken Block slavnému, jestli se stala osudná nehoda. A, ale tak ne všichni tady koukají na závody, nebo tyhle ty věci, že jo, takže... Hele, kluci, já se omlouvám. Když číslo 46, jako to spotně si můžu představit plno věcí, no. Já se omlouvám, já budu končit. Říct jeden brufen jenom. Já tak teď jak... připomenout.
Ne, nejdeš. Teď jak jsi to řekl, že to je závodník, tak jsem se na to vzpomněl. On to byl mladý, ale on byl docela mladý. Hele, jdu si dát brufen a budu koukat ještě chvilku na meš a půjdu spát. Kluci, děkuju moc. Škorpí, na ní, děkuju. Tak, že na ní spadnu skútr. Skútr, no, to jsem to četl. No, tak stává se plno, že jo, věcí. Já jsem čet sem věcí, kdy třeba ten, že jo, ten, co vynalez ty segveje, tak se na tom segveji zabil, že jo. Je takový, to, je takový to jedno kolo, ne? No, dvojkolo, že jo? Stojíš na tom, on to má dvě kola po stranách, že jo? Stojíš na tom a má to takovou tu tyč, za kterou se držíš. Jo, nebo tak jo, vlastně tohle, jo. Já jsem si to spletl s tím jednokolem elektrickým, jak na tom stojíš, jak na stupátkách a ono to jede. Taky jsem čet, že byl nějaký řecký filozof, teď nevím, jak se jmenoval. A že byl zabitý tím, že mu orel na hlavu schodil želbu, protože si jeho plešatou hlavu splet s tím s kamenem. Dobrý, no. Tak jako vem si, že tě zabije želva, protože jí na tebe někdo schodí. Jo? To jsou, a ještě k tomu vorel. No. Hele, kluci, tak jo, budu se loučit. Ještě jednou moc děkuju. Děkuju za sledování. No. Dave, děkuju za to, že mi pomáháš s tím Gajvevajesem. Tady s tím prostě. A Škorpíkovi za suba. Děkuju moc, kluci. No, že si tam čítuje Ducati, to jako, abych se na to podíval. To není možný, abych já měl méně dukátů. Ne? Hele, kolik by bylo dukátů za litr? Kolik tam mám? 50 za korunu, že jo? Počítejte to někdo. 1050 000, ty vole. 50 000 dukátů. 5 milionů, počkej. Já to spočítám na klopu. 1 koruna, 1 dukát, prej. No, Dave, tak to tak. Je tam je to 1 koruna, 1 dukát? To mi jako chceš říct, že se musím hodit 30 000, abych tě předehnal, jo? Nemám to? To bylo za tisícovku. Ale Dave tohle, a jako Dave tady tolik nenaházel peněz jako na to, aby měl víc dukátu než já. Tisíckrát. Pade. 50 000. To bylo. Kdo tady píše za každou korunu donate? Je 50 grošů do měsíce. 50 grošů. A ty dukáty jsou myslím stejný, hele, Dave. Počkej, jo, to je 50 grošů, ale s těma dukátama nevím. Tam je to myslím stejný. Jsem to dal na stejno. A nejsem si teď 100% jistý. Někdo píče na vhádce. Možný, aby Dave měl takových dukátů, když tě sleduje o půl roku kratší dobu než já? No, jednak... No, Dyťo? 1 koruna 50 dukátů, no, Dyťo? No, tak jsem to taky tak nechal, no. Takže až vyhraju ty miliony, tak když se hodí milion, tak jsem vysmátej do konce života. Jak máš dukátů, že nebudeš vědět, co s nima. Tak, no, takhle budu používat. Už jsi přihlášenej, Škorpíku, tak proto se ti to už nepodaří se přihlásit do soutěže. A chci se přihlásit ještě 3x, abych to vyhrál. To bys musel na jiný ticket, na jiný nick. A musel bys mít nějaký následovat něco na to. Milionáři, Sladrex a Lucky. Já jsem taky takový milionář, čekatel. Kluci, už opravdu budu končit. Ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně. Měj se krásně, a banánově, fanfárově. Pokusím se ve středu, zítra zkusím to Fallouta, když na to nezapomenu. Zkusím to Fallouta 4, ne, nainstalovat a zkusím ho, kdybych se o půl hoďku zahrál na streamu. Jo, ale řeknu ti jednu věc, když ten Fallout 4 budeš chtít hrát, no, tak je tam takový menší problém. Takhle, na ty 3080 se ho rozjedeš na maximální detaily. Mm-hmm. Jo, ale ono, já ti to pak stejně asi budu muset napsat nebo takhle, protože tam je věc, že na začátku, když běžíš do toho bunkru a tohleto, tak ti ta hra může spadnout. Jo, aha. A to je, že ty tam musíš jakoby snížit nebo vypnout jednu věc, aby ti to nepadalo. Jo. Ono se to jmenuje nějak gun debris nebo co, jo. To jakoby je to já to, že jo. Já to budu být v češtině. No, jasný, ale já si teď nespomenu, jak je to v češtině, jo, protože jak je to v angličtině, nebo to, že jo, gun je zbraň a debris jsou prostě jakoby trosky, nebo prostě takový, jo, takže jo.
jakoby prostě dejme tomu nějaký trosky zbraní nebo něco takového, nebo prostě si zničený zbraně, nebo, no prostě něco takového, jo, takže... takže... Tak když tak uvidíme, vyzkoušíme, uvidíme. Takže chyták je v tom vypnout to a už by ti to nemělo crashovat, nebo to se mi tak stalo, že mi to prostě běželo v pohodě, pak mi to jenom crashlo dvakrát, třikrát. Tak to, tak se, bude, zjistil, tak to že... se ti když tak pak zeptám tu středu. Týmové. Jasně. No? Tak jo, kluci. Jasně, tak se maj. Ahoj, ahoj. Já utíkám z Discordu a příště budu strašit. Ne, to jsem se lekl zase, ty vole. To je dobře, tak to má být. To není. Ahoj, ahoj. Prejčus špeci. No, to dává, furt uráží, to je jako, že se nestydí. Ahoj. Maj se.